dnešního programu a tou je známá zpěvačka Olga Lounová. Ahoj, krásné dobré odpoledne, vlaším vás pozdravím. Děkuji za nádherný úvod tady té slunečné ženě, která přestože má doma malé miminko, tak postála a nechala jednou se opakovat se obkroužit mým závodňákem. Děkuji ti moc, Haničko. Děkuji moc, Olgo, prosím tě, jenom než začneš. Já jsem slíbila, že prozradíme, prosím tě, jak je možné, že ty se jako nebojíš těch rychlých strojů stejně jako já. Jak jsi se dostala k rally? Já jsem točila film s Danem Landou Tacho a šéf mýho současného rally týmu, příští den jedu Barum Rally, tak když tak doraž tam vrknou do Zlína, tak poskytovala na natáčení auta závodní a ten mi vlastně nabídnul takové místo spolujezdce nejdřív, abych to zkusila na takovém sranda závodě. Že nám to šlo, tak jsem pak rok s ním navigovala. A po roce jsem začala řídit. Aby jsme nebyli my ženský, aby jsme nechtěli za ten volant si sednout a být jako ty...